Tak, krásky, vítám vás u dnešního videa. A dneska to snad bude jenom rychlý, nevím. Možná ne, jak se znám. Ale před chvilkou mi přišel balíček od Brandu's Boxu, další. A měl by to být nějaký Summer Best of Box. Je teda učený pro blogerky a zaslali nám ho teda takhle prostě na vyzkoušení. Měly by v tom být věci, jako nejlepší věci, co kdy byly v Brandu's Boxu, tak jsem zvědavá, co tam teda je. Je to klasická krabice Brandu's Box. A jsem teda zvědavá, co tam bude. Tak, jdu na to. Takže je tam zase Panna Cotta, tak s tím mám vokoredos, protože ta byla fakt strašně dobrá. Nedělala jsem si ji teda s ovocem, dělala jsem si normálně, prostě samotnou jsem ji snědla. A zdlabila jsem teda celý všechny ty porce. 5 až 6 porcí. A mě to vyšlo tak na 3 misky. To, co děláme regulárně, no mám vždycky jaký velikosti, tak tak tři porce jsem zblajzla. Moc dobrá. Pak tu jsou, Aktiv, křehké rohlíčky, ty byly taky strašně dobrý, taky jsem si koupila už několikátý balení, vždycky je chroupu v práci, jsou strašně dobrý, takže ty taky doporučuji, ty jsou moc dobrý. Pak tu je Strongbow Apple Ciders, jsou tu dvě balení, ty byly taky minule hrozně dobrý, to mě fakt chutnalo. Tohle teda s příchutí Red Berries a teď v tom včerejším Brandu's Boxu byl Apple Cider s příchutí asi fakt jabka, nevím. A tady to jsou nějaký Red Berries, tak ty taky, z těch mám radost. Čeho mám samozřejmě největší radost? Jumaxi. Je tu mango a asi nektarinka broskev, mango a broskev, takže z těch mám taky velkou radost, ty jsou mňami. Pak je tu barbecue marináda na kuře a marináda na krkovičku. Mám pocit, že ty doma snad ještě máme, protože nás tak často negrillujeme, takže ty se nám doma trošku hromadí, ale nějaký jsem zkoušela a bylo to moc dobrý, takže ty jsou taky super. Pak je tu sušená rečeta s olivovými a česnekem, těch jsem se minule ani netkla, takže ty ne, ty předám vesele. Tu mám dál. Hellmann's American Smoky Barbecue omáčka. Ta doma se velmi ujala. Teďka jsem si udávala na nějaký čínský nudle s masem. Výborná, je taková nasládlá a pak dobře ochutí. Já ji teda použila spíš jako marinádu, než jako omáčku. Já omáčky jako vyloženě tak, jak masu nepoužívám. Ale tahle je fakt dobrá. Ta je bezvadná, takže ta se tady uplatní. Pak tu je nějaká marmáda nebo džem. Borůvková pomazánka. Zajímavě. Že nějaká borůvková marmeláda, džem, nevím, taky bude určitě dobrý. Já jsem tam myslím měla jinou příchuť minule, takže to je dobrý. Oni asi mě chcou opít, nevím. Další Strongbow, ty to tam byly včera, mám pocit, tady tyhle ty. Jeden mám v lednici. Takže tady Gold Apple, jo. S příchutí teda nějakýho jabka a jsou tady rovnou dvě. Takže, jo, to je jasně. Tak jo, no, tak jsou tady dvě, tak chcou, abych měla veselý večer. Tak to se pak podělím s Tomem, ale počkej, tak nepodělím, on je vlastně nemá rád, včera říkal, takže to zbývá na mě. A to už je teda všecko z tohohle boxíku, já myslím, že super, sami pítí teda, ale Jumex si snad asi hned otevřu, asi to mango. To je fakt strašně dobrý. Nevím, jak se to teda leze teďka. Že tady doma takový zajímavý uzávěr. Jo, Maxi, nejlepší.
Ale tady ty plechovkový chutnají nějak moc po plechovce, mám pocit takový jako, že ne jak v té velký buteli, tak ty to po plechovce nechutná, tady tím ten kov trochu, tak to mě trošku vadí, no. Ale jinak je to moc dobrý, já vím, jak si je velmi ráda. Já. tohle už je teda celý video. Udělal mi radost balíček takhle pro blogerky, to Brnu vymyslel hezky. Je to hodně hezký, že nám pošlo ještě takhle další balíček zdarma. Takže to mám radost. No a tohle už je teda všecko. Zase vám těším u dalšího videa. Ahoj!